Deit. Tohle bude legendární Wasser video. Wasser píču. Koulí s láskou, tak je to v pohodě. To to video dlouhý. Je to za malý, prostě, ale je velký. 10 málo. Ty pičo, je pěkný. Možná víc, ty. Když to děláme do těho, on nám dá na toho. No. Se tu. No, to přijde, vole. 12:20. 11:20 a plus půl 11:70. No, to je dobré, to je dobré. Já umím fotky. Dobrý. Ještě jedno. Očkej, tak ho, a ten držák petlice, ty. Nemíš? Nemíš? Ještě, nebo zvedni hlavu, to je jedno. Ještě. Hlavu, nevidím. Rada, nahoru, hlavu. Dobrý. Nebudu takhle. Dobrý. Dobrý. Nějaký vzkaz pro kocháče. Peťo, musíš jet na ty ryby. Nejenom se stará furt o tu rodinu, ale gratuluju k dceřince. No.